Čest, já tě dneska zdravím tady u dalšího videa z Brawl Stars a dneska tady budeme hrát duo showdowny tady s hráčem Debil. Kdybych v tomhle videjku hodněkrát říkal slovo debil, tak je to z toho důvodu, že debil se jmenuje tady týpek, s kterým dneska budu hrát. Můžete si všimnout, bude hrát s Jinem. Já si vezmu teda svého Sakura Spikea a budem hrát teda duo showdowny, napíšu mu pozdrav do videa. A jo, dlouho tady nebylo normální videjko, protože už začala škola a už je to jako celkem pro mě makačka, jo. Už mě tam celkem zatěžovali, co si budeme, už mě tam vyhrožovali testama a tak dále. A no, takže je teďka víkend, jo, debil zdravý, takže asi o víkendech budou většinou ty normální videjka. A já bych šel rovnou na to, mám teda 20 tokenů, který můžu odehrát. Jinak naše Instagramy vám teďka tady vyjedou, můžete jít jak na můj, tak i na debilův. A debil má ještě svůj YouTube kanál, takže pokud byste chtěli vidět nějaký další verejka, fakt nějaký superový verejka, který vychází ještě častěji než ty moje, tak můžete jít na jeho kanál, protože tam vydává celkem dost často verejka. Sice tam u nich nemluví, takže to je něco jako prostě, jak jsem vydal teďka to nejnovější video, tak je to něco takovýho, jo? Takže tam nemluví a běží tam většinou hudba a je to fakt v klidu kanál, vyčilujete se tam, takže paráda. Ne, pěkně, ne, to jsem vyhodil. Kamo, je, wow, ty vole, tak ten dostal. Ne, já jsem riskoval, já jsem nechtěl vylíst. A já jsem ten power měl vzít, ale to nevadí. Teď se mi spawne teda debil. A teď tady to, já miluju tu jeho star powerku, jak se to prostě zatočí. Ty vole, to je prostě, já jsem dostal za 3-5. Ty, ne, au, dobrý. Brr, fuj. To je hnusný vidět se, Piperku se 7 powerama, ty vole. Sorry. Kámo, ale tady to je fakt hnusný. Wow, sakra. Spawní se. Já jsem umřel na mlhu. Kde jsi? Ty kráso, to je moje chyba. To jsem podělal. Já jsem myslel, že už se spawnuje a vůbec jsem nečekal, že mě zabije mlha. To jsem třeba vůbec nečekal. Tak to je největší fail tohleto. To debil nemůže, to jsem měl uhrát tohle a potom jsem ho měl nechat to. Nevadí, budem dělat, že se minulá hra vůbec nestala, okej. Okay. Dole nám jde tým a já jsem, debil mě musí pomoct. Bum! Pěkně, já tě teďka nechám, já se musím vyhýlovat. Dobře, pěkně jsme to teďka uhráli. Teď jsem se bál, že mě tenhle zabije, nebo ta Shelly spíš. Moje bodliny na ní ještě nestačí. Ale Shelly je zpátky, takže by nám dala další power. Já je vždycky, když hraju dua nějaký tady prostě, kde vzali tolik poweru, hej. Ha! Gej! Ha! Gej! Pojď, Leo. Kdyby tady byl debil, tak ty vole je po... Ne, on je neviditelný. Oh, ten dostal, kritikální. Ne, on je tady. Dobrý, já jsem ho zabil. Jo! Sice jsem to debilovi zkazil s těma pavrama. Kamu, běž dolů, běž rychle dolů. Ty vole, tam těch pavrů bude. Já tam hnedka půjdu, ale oni o tom nevědí. Tak teď jsem mega nadšený, mega jsem natěšený. Mě to tam teďka přerašu celý. Já to celý musím podejít. Čum, kolik tam těch pavrů bude. Pirati! Umři, ne, ono mě to všechno vyžere. To jsme mohli vyhrát, debile. Nevadí, hele, druhý místo je dobrý, jo. Tak teď jsem měl jako fakt rage, ty vole. Jak to všechno vyžrat, debil měl jít za mnou. Proč nešel debil za mnou, nebo proč neodlákal tu rouzu, a tak tady to bylo hodně špatně zahraný ten konec, no. A nevadí, no. Co se dá dělat, jdeme dál.
Zásah, zásah. Jau. Ty šmejde. Bouskej. A ta Shelly se tu vzala kde jako? Dostala. Oh, oh. To si jáš legraci. Co ten robot se spawnul jako u mě, ty vole. Sorry, jo, já jsem teďka jako... Mě ta hra, ta minulá hra mě úplně rozhodila, jo. Jako mě už teďka ani nejde o ty pohárky, jo. Mě už tady ten účet úplně ukradený, jo. Co si budem, ale jako ta minulá hra, jsme tady mohli mít aspoň krásný vin na videjku, jo. Jsem si myslel, že ho nezabiju. Hej, pojď. Ne, tady to byla chyba. To byla smrtelná chyba. Ty vole, to jsem to zase zkazil, já. Já už to... Mě to bez zkoušení moc jako nebaví, jo. Já ho točím jenom pro vás a jako když ho točím, tak mě to jako celkem baví. Pěkně si přitáhla ona, pěkně, pěkně si to teďka zahrál, nevadí, že jsi mě vzal power, to mě nevadí vůbec. Hele, powery pro mě, nice. Nice. Oni ho za... Pojď, jo, ty nemáš tu ruku, nevadí. Au. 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 Ne, proč to házím do toho robota? Teď budou mít ještě víc pavru. Tak teď krásně mistnou tu ruku. Byl ukázkový mis. My na ní nemáme takhle šanci. Ten dostává. Kámo, nice. Tak to jsem, to jako nechci být nějaký egoista, jo, ale tady to jsem zahrál krásně. Pozor na ty bomby. Yes, on má robota. Tak tohle napíná, víte, vole. Ty vole, nice, krása. Sorry za to tilvolování, jo, teď se fakt omluvím, ale... Teď jsem se fakt soustředil a podle mě, jo, Teď jsem jako egoista, jo, ale myslím si, že jsem proti tomu Brokovi to zahrál krásně, jo. Říkejte si, co chcete, jo, teď vám možná připadám jako egoista, ale jako podle mě jsem to zahrál proti tomu Brokovi hezky, no. Schválně napište vy, jestli jsem egoista jako v tomhletom nebo ne, jo. Podle někoho určitě, jo, protože nikdo neví prostě, co to je egoista, jo. Fakt, když to jako fakt zahraju jako pěkně, což jsem teďka zahrál s tím Spikem, který měl 7 pavru a proti... No a teď to hraju špatně, dobrý. A zabil jsem Broka z 11, tak a ještě jsem se bál, že mě jako zabije, protože ten Brok by mě zabil na 2 rány, jo. Tak si myslím, že jsem to tam proti němu zahrál pěkně, jo. Ale já bych to asi taky líp nezahrál do toho Broka. Ten Brok to měl fakt těžký tu situaci. Tady to možná už bude poslední hra, nebo ještě předposlední, uvidíme. Jinak už máme teďka plus 11, což je dobrý. A mi už teďka ani moc o pohárky nejde. Protože prostě, já už jsem to jednou říkal, já vám to můžu říct ještě jednou. Mě už to Brawl Stars ani skoro samo o sobě nebaví. Protože už to není ani tak záživný, jo. Jak to bylo předtím, jo. To byla prostě bombovka, nikdo to, nebo hrál to každý, že jo. Fakt to byla super hra a teďka už jak... Prostě už přidávají další a další ty věci, tak už to ztrácí ten efekt té úplně první hry, jo. Ještě teďka si vzpomínám, jak se poprvé zapnul showdown, byla tam úplně mapa, která potom zmizela. Jo, bylo to pěkný časy, hele, berem robota. Ne, neberem. Necháme ho tam tomu, Leo, ne. Tak oni si ho vzali tyhle, tyk s koltem, mám takový pocit, že jsou, ano. S dvouma pavrama. Wow, tady je star power tyk. Kámo, tak to jsem třeba vůbec nevěděl, co by třeba mohl dělat. Takhle, star power tick. Ne, já jsem mrtvej. Kdybych vyhodil tu ultinu, tak jsou mrtví oba dva. Hej, Colt mrtvej, krása. A pojď, zabi toho robot, ne. Kámo, jak ti ten tick umí dávat? To je nějaký profesionální tick, ne? Dík za ty dva pavry, že jsi mi tady nechal, já tam klidně půjdu. Na toho týka kašu, to je fakt jako nějaký profesionál, ty vole. Sorry, jo, já jsem jako teďka... Ne, tyjo, ten tyk je fakt dobrý.
Kámo, tak tady to nemůžem, ten tik byl fakt dobrý, jo. Tik byl fakt dobrý, tak dáme poslední hru, jo. Poslední. Tak, poslední hra. Máme win, třetí místo, druhý místo. Já si myslím dobrý. A jedno pátý místo, nebo čtvrtý. Čtvrtý myslím. Takže za dnešek si myslím super videjko. Takže díky debile, že to se mnou natočil. Ještě jednou naše Instagramy. Můžete sledovat na mém, jak na YouTube, nebo na YouTube Instagramu, kde dávám vlastně nějaký ty věci ohledně YouTube, anebo můj osobní Instagram. Čau. Takže a ještě debilů v Instagram taky můžete sledovat. Jinak debil, tak mě taky dělá teďka miniatury, jo, takže kdyby se vám líbily, tak ho určitě můžete oslovit a kdyby mohl a kdyby měl čas, tak vám ji rád udělá. Je fakt super. Takže můžou s ním vycházet další videjka, kdyby se vám tady to video hodně líbilo a dali třeba, já nevím, dáme si tady hranici 150 lajků. Kdybyste tady dali 150 lajků, tak natočím s debilem další videjko, jo. Další duo showdowny, tentokrát úplně na jiný mapě, jo, samozřejmě. Tam, jo, tam je tahle. Nice. Tady to hodím. Ne, ty střely jsou pomalý. Ajajaj. Chroma ultinu, pozor. Ty jsi někoho zabil, že máme 8 poweru. Já si pamatuju ještě, jak jsme měli 7. Tak to ty tady máš. Tady někoho má. Jo a... Tak to bylo hnusný. No a kde jsem to zkazil? Já jsem si ty šely vůbec nevšiml. Kámo, to by se seká Wi-Fi, no. Uhráli jsme to na třetí místo. Nějak, ale uhráli. Já jsem mrtvej, tady to nemůžu dát. Nevadí, ale pěkně jsme to uhráli. Tak to bylo hnusný, no. Tam ta past. Tak jo. To by bylo asi pro dnešek vše, máme plus 11 pohárku, krása. Takže já doufám, že se vám videjko líbilo, pokud ano, zanechte mi tady prosím like, pokud ne, zanechte mi prosím tady like a odběr, můžete jít i kde bylo vy na kanál, kde je taky silno videjko, mějte se krásně a u dalšího videjka zdarec. When the mama sang us to sleep, but now it's just a